přátelé? Jsou to přátelé? Příznivci? Rodiče, děti? Milí rodiče a děti? Vy už to točíte. Ne, ne. Tak můžem? Můžem. Tak, milí žáci, rodiče, kolegové, přátelé školy, já jsem dostala za úkol uvést druhý adventní večírek. Doufám, že už tím prvním jsme přinesli hodně radosti, protože čas před Vánoci o té radosti je. A moc nás potěšilo, že měl ten první adventní večírek přes 500 zhlédnutí, což když si představíte, že je třeba 10 úplně plných autobusů, tak možná, že koncert, kde bude 500 lidí, ani nezažije. Takže paráda. Hlasujte všichni dál, všechno běží, jména dětí jsou v komentářích a já bych byla moc ráda, kdybychom nesoutěžili, neporovnávali se, zkrátka tahle ta videa jsou o tom, co se komu líbí. A najdete taky možná někde ukrytý vzkaz od našeho bývalého žáka, který potom také poslal pro ty vítěze cenu. A to bude takové trošku utajené, takže na tom není vůbec nic vidět. Bude to krásný dárek pro svému. Tak hlasujte, dívejte se a mějte hlavně radost z toho, že jste šikovní a že jste to takhle hezky všechno zvládli. No vidíte, jste taky šikovná, je to výborný. Thank you.
Štros. Štros, jak známo Matýsku, strká hlavu do písku. Je to trochu divný mrav, to ví dobře Ferda Pál. Že se nechtěl snímku vzdát, musel si tu zbudovat pod přesypem na Sahaře pokojíček pro filmaře. Nad skleněnou deskou stropu, halda písku žhavých topů, zdáli se už blíží pštros, že je horko, kráčí bos. Černý uha vstříc mu běží, gazí pták peří zježí, to je chvíle Ferdy Páva, cvak, a pštros pro radost světu už je tady na portrétu. Ferda v pokojíku skryt, mohl hlavu vyfotit, uha, aby nechybilo, fotografoval za stělo. Pohleďte, co spatřili, když ty snímky slepili. Yeah.
Bystrov svůj. Byl jeden člověk, co byl vždycky svůj. Být svůj je fuška, to si pamatuj. Neříkal to, co ostatní. Nesnědl to, co jiní sní. Byl jenom, když měl náladu. A když měl chuť být ohladu, no tak byl ohladu. Byl svůj. Lid řekl, ach. On řekl, fuj. Mluvil a mlčel, jen když chtěl. A když mu řekli, stůj, tak šel. Byl prostě svůj. A tak byl sám. Jenomže, to ti povídám, neházel marně na zeď hrách ten prapodivně zvláštní brach. On totiž dobře věděl, že ten, kdo si nelže, neselže. A i když selže, já to znám, být svůj je lepší, než mít strach. Ahoj všem do Pardubic, zdravím všechny žáky a studenty základní umělecké školy v Pardubicích Palabina. Přeji vám klidný advent, šťastné a veselé Vánoce a nový rok, aby byl lepší než ten starý, aby jsme nemuseli být tolik doma. A všem vám přeju taky, aby vás bavila hudba, aby vás bavilo cvičení i hodiny. A těším se někdy na viděnou a naslyšenou. Ahoj.